So
prosíme tě, ať ve světlého vzkříšení i my staneme k novému životu a obnov nás tím svatým duchem, abychom stále směřovali k tobě do nebeské slávy. Skrze tvého syna našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Který hlásal Jan, událo nejdříve v Galileji a potom po celém Judsku. Jak Bůh umazal Duchem Svatým a mocí Ježíše z Nazareta, jak on všude procházel, prokazoval dobrodění, a protože Bůh byl s ním, uzdravoval všechny, které opanoval ďábel. A my jsme svědky všeho toho, co konal v Judsku a v Jeruzalémě. Ale pověsili ho na dřevo a zabili. Bůh jej však třetího dne zkřísil a dal mu, aby se viditelně ukázal ne všem lidu, ale jen těm, které Bůh předem vyvolil za svědky, totiž nám, kteří jsme s ním jedli a pili po jeho zmrtvých stání. On nám přikázal, abychom hlásali lidu a ve vší rozhodnosti dosvědčovali. To je Bohem ustanovený soudce nad živými i mrtvými. O něm vydávají svědectví všichni proroci, že skrze něho dostane odpuštění hříchů každý, kdo v něho věří. Slyšeli jsme slovo Boží. Yeah.
Čtení z listu svatého apoštola Pavla Kolosanu. Bratři, když jste s Kristem byli vzkříšeni, usilujte o to, co pochází z hůry, kde je Kristus po Boží pravici. Na to myslete, co pochází z hůry, ne na to, co je na zemi. Jste přece už mrtví a váš život je s Kristem skrytý v Bohu. Ale až se ukáže Kristus, váš život, potom se i vy s ním ukážete ve slávě. Slyšeli jste slovo Boží. Ten druhý učedník byl rychlejší než Petr a doběhl k hrobu první.
Naklonil se dovnitř a viděl, že tam leží druhý plátna, ale dovnitř nevyšel. Pak za ní přišel i Šimon Petr. Vešel do hrobky a viděl, že tam leží druhý plátna. Rouška však, která byla na Ježíšově hlavě, neležela u těch druhů plátna, ale složená zvlášť na jiném místě. Potom vstoupil i ten druhý učedník, který přišel ke hrobu první, viděl a uvěřil. Ještě totiž nerozuměli písmu, že Ježíš musí stát z mrtvých. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Jestliže jste byli s Kristem vzkříšeni, píše apoštol Pavel v listě Kolosanům, usilujte o to, co pochází z hůry, kde je Kristus po Boží pravici. Mnohokrát jsme tato slova slyšeli a možná stále ještě se díváme na Kristovo vzkříšení jako na událost dávno od nás vzdálenou. A přesto je to dílo Boží lásky, která se má aktualizovat, naplňovat, zpřítomňovat v každém z nás, pokaždé, když u této křtitelnice se narodí nový člověk, pokaždé, když ve svátosti smíření obnovujeme tento Boží život, místo křestní vody, potom slzy lítosti, jak si vracejí člověka jako marnotratného syna konci, aby se znovu narodil, že? Aby se opět naplnila ta slova pojďte. Radujme se, ten, který zemřel, žije, ten, který byl ztracen, je nalezen. Takže znovu, že jestliže jsme byli s Kristem vzkříšeni, nebo když jsme byli s Kristem vzkříšeni, usilujte o to, co pochází z hůry. Já jsem vzkříšený a život, říká Ježíš Kristus. A abychom porozuměli, co to znamená být vzkříšený, mluví také o smrti. Říká totiž, kdo by chtěl svůj život zachránit, ztratí. To však svůj život ztratí pro mne a pro evangelium nalezne. Takže aby člověk mohl nalézt život, aby mohl zakusit to vzkříšení, musí nejprve zemřít. Ale nejedná se o tu fyzickou smrt, když ta také čas od času nějakého mučeníka potká. Ale jde o tu ochotu zemřít svému já. A to kolikrát se čekocne v situaci, kdyby nejraději, aby se obětoval ten druhý. Ne, aby on umíral, aby zemřel ten druhý tomu svému já. Takže mnoho konfliktů, které jsou v rodinách mezi lidmi, spočívá v tom, že nikdo nechce zemřít, že se bojí smrti. A proč se bojí smrti? Protože nevěří, že jestliže s ním zemřeme, s ním žít budeme. Proto hájí svůj život, proto se lidé hádají, že učítají, vyčítají si všechno, ale obvinují se. A jak říkám, snaží se, ty musíš ustoupit, ty musíš zemřít, ty se obětuj, že? A Ježíš Kristus dělá pravý opak. Neříká nám, nemoralizuje nás, abychom prostě pro něho se obětovali, ale abychom přijali jeho oběť, abychom přijali jeho dar života. Jeho dar pokoje, že svůj pokoj vám odkazuje, svůj pokoj vám dává. To je poselství velikonočního dáru. Tak vám, bratři a sestry, přeji, abyste se nebáli umírat denně, tolikrát, kolikrát je potřeba. Abyste dokonce toto chápali jako výzvu, připojit se k tomu postoji víry Ježíše Krista, který zemřel za naše hříchy, a byl vzkříšen pro naše ospravedlnění, abychom se nemuseli bát smrti, abychom se nebáli ustoupit těm druhým,
abychom to nepovažovali za prohru, ale za Boží vítězství v nás. Věřím jednoho Boha, Yeah.
letošním pokojem ne nás, ale i ty, kteří nejsou s námi hromážděni kolem tvého stolu. Dary a prosíme tě, posvěť je
a posvěti nás, abychom měli účast na oběti, kterou se tvá církev obnovuje a posiluje skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Spolu se hrdce. Máme je Pána. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě důstojné, spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti Bože vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali, zvláště nyní o Velikonocí. Vždyť naše velikonoční oběť je tvůj Kristus, on je ten beránek, který byl zabit za hříchy světa. Svou smrtí naši smrt přemohl a svým vzkříšením obnovil život. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost a celý vesmír a mocné zástupy na tě zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. V jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Vojtěchem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby ve tvé církvi konali službu.
Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla a vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Pánu a Bohorodičkou Marií s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Pomodleme se, jak nám naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen si na nebeský, osvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty střetl svým apoštou, odkazuj vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď v jednotě, neboť ty žiješ a kravuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokojem.
modleme se. Velikonočními svátostmi nás Bože svému lidu nový život. Zůstávej s námi, nikdy nás neopouštěj a doveď nás ke slávě vzkříšení skrze Krista našeho Pána. Dnes je slavnost mrtvých vstání Páně od Boží velikonoční. Zítra je velikonoční pondělí, bohoslužby jsou jako v neděli. Úterý ještě navštívím nemocné, u kterých jsem sud nebyl, pokud ještě o někom víte, dejte vědět. Ve čtvrtek jsme v Podolí u svatého Jakuba. A teď je změna v čase bohoslužeb. Zde bude mše svatá v 8.30. Budkově to zůstává jako obvykle. Nás čeká farní oslava Patrocinia, svatého Stanislava, v oktávu velikonoční. Patří to také té slavnosti vzkříšeného Krista. Takže to farní plesání začíná v kulturním domě v 18 hodin, kdy je to zaměřeno pro děti, takže přijďte se všemi dětmi, je tam pro něj takové občerstvení. No a potom ještě babičky odjedou domů, tak budou pokračovat i dospěláci. V sobotu v 11 hodin je svatba, pan rozboru z Holandska, což tam Marie Řešuchová. Příští neděle je druhá velikonoční, je to neděle Božího milosrdenství. Při všech bohoslužbách se uděluje svátost nemocných. Je to také den svatořečení dvou papežů, Jana 23. a Jana Pavla 2. V neděli máme také odevzdat postní pokladničky, pokud děti si je vyzvedli, smontovali a štěrká tam je ten drobás, tak je právě v neděli v obědním průvodu. Přineste a budou předány třebíčské charitě, která je použije prostředky tak, jak nejlépe umí. Velikonoční poselství, bratři a sestry, kdo by chtěl svůj život zachránit, ztratilo, kdo však svůj život ztratí pro mne a pro evangelium, nalezne. A tak blahopřeji vám všem, kteří jste uvěřili, že můžete ztrácet život pro druhé, obětovat se pro ně, abyste byli tvůrci pokoje. Tomu si vyprosme Boží požehnání. Můžete předtím a také budou požehnány zde okrmy. Pane, ve svém vzkříšení se zjevil svým učedníkům a jedl s nimi. Také nás zveš ke svému stolu a slaví s námi hostinu. Dej, prosíme, ať i tyto pokrmy jsou nám znamením tvého požehnání a tvé lásky. Přijmi pozvání do našich domů a zůstávej vždy s námi, to tě prosíme skrze Krista, našeho Pána. S vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Všemohoucí Bůh přijal Kristovu oběť za spásu světa. Ať vás chrání před nákazou hříchu a ať vám žehná. Amen. Všemohoucí Bůh nás obnovil vzkříšením svého Syna. Ať vám dá účast na jeho nesmrtelnosti a ať vám žehná. Amen. Všemohoucí Bůh proměnil utrpení svého Syna ve slávu. Ať promění i vaše zárůdky v radost a ať vám žehná. Amen.
Požehnej nás, všemohoucí Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte v